Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 73, 67, 62, 69, 76, 30, 78, 46, 42, 68, 24, 45, 50, 31, 27, 29, 70, 59, 32 a číslo 44. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 6, 4, 8, 4 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.